Krásný den, milí diváci, vítejte u nás ve studiu. Ráda bych přivítala mého dnešního hosta, kterým je Martin Bartošek, duchovním jménem Devdas. Martine, ahoj. Ahoj, Charlotte, a děkuji za pozvání do tohoto pořadu. A moc rád ti představím to, o čem se budeme bavit dneska. Ty jsi vlastně terapeut Satori dýchání, jsi také cvičitel Osho Divine Healing, koordinátor Om Chantingu, jsi Kriya jogín, propagátor vegetariánství a jsi také žákem osvíceného mistra Shri Svámího Vishvanandy. My si budeme povídat o Satori dýchání, kterému se také říká někdy rebirthing. Je to to samé, nebo je v tom nějaký rozdíl? Je to naopak. Ta metoda se v originále jmenuje rebirthing a Satori dýchání se tomu říká někdy. Je to tak, že já jsem se tuhletu metodu naučil přímo od autora Leonarda Ora. Tahleta metoda ale byla už dostupná dříve, respektive známá dříve. Říká se, že byla známá už ve staré Atlantidě, ve starém Egyptě, že byla známá dokonce i u esejců dříve, než přišel Ježíš. Sám Ježíš taky údajně praktikoval tuhletu metodu. Takže Leonard Or tuhletu metodu znovu objevil. A Satori dýchání tahle metodě já osobně říkám z toho důvodu, že se objevila tahle technika v knize doktora Tippinga, který právě metodě rebirthing říká Satori dýchání. V mé praxi to bylo pak zajímavé tím, že já jsem několik let dělal rebirthing a pak jsem objevil tenhle ten název, dal jsem pomlčka Satori dýchání a pak se mi začalo mnoho lidí právě ozývat na základě toho, že hledali někoho, na základě toho, že četli tuhletu knihu, kdo dělá tu metodu, až právě se mi ozvali po tom, co jsem nazval Satori dýchání, rebirthing. A ty jsi zmiňoval vlastně Leonarda Ora a tady si přinesl knížku od něho, která má nesmírně zajímavý název, aspoň pro mě tedy, Cesta k dosažení nesmrtelnosti. Je to nějak spojené se Satori dýcháním, nebo? Určitě ano, je to tak. Tady k té knize bych mohl říct to, že je velmi zajímavá, trošku radikálně též. Leonard sám si řekl takovou otázku. Proč lidé umírají? A je to tak, že v Americe ve své době nakoupil všechny možné knihy, které se zabývaly tímhle tématem. A bylo zajímavé pro něho to, že všichni autoři těchto knížek o nesmrtelnosti zemřeli. Takže Leonard Or si řekl, že by chtěl navštěvovat a potkávat, poznávat lidi, kteří jsou skutečně nesmrtelní a dal si kritérium takové, aby tihleti lidé byli starší 300 let. A jel do Indie, kde potkával tyhle ty duchovní mistry. A v téhle knize konkrétně právě popisuje setkání s těmi mistry, popisuje, kdo jsou a také metody, které oni používají k omlazování těla k tomu, aby byli fyzicky nesmrtelní. Takže je to taková inspirativní kniha, trošku radikální, ale určitě doporučuji k přečtení. A ty jsi přinesl ještě jednu knížku. Mm-hmm. Ta se jmenuje Znovu zrození pomocí dechu. To je od jiné autorky. Tak, je to kniha, kterou jsem chtěl, aby vyšla v českém jazyce. Zařizoval jsem, aby to vyšlo v českém jazyce, s nakladatelstvím jsem to domlouval. A je to dobrý základ pro to, aby se lidé dověděli o této metodě více. Nicméně Catherine, moje kolegyně z Irska, není přímou žákyní Leonarda Ora, takže jsou tam i rozdíly mezi prací, kterou dělám já a kterou dělá ona. Ona má více tuhletu metodu postavenou psychologicky a terapeuticky, já více terapeuticky a spirituálně, takže jsou tam rozdíly a vnímám také to, že velkým přínosem pro moji práci je právě to, jakým způsobem Leonard Or učí tuhletu metodu jako autor. Já jsem se ti tak chtěla zeptat, jak tady máme ten název, to Satori dýchání. Mě by hrozně zajímalo, co to vlastně to Satori znamená. Je to takové cizí slovo, určitě ne každý to zná, co to vlastně je. Satori je japonské slovo, je to tak, je to exotické slovo a znamená určitý stav vědomí, kterého se pomocí právě metody, která je obsažena v rámci rebirthingu, může dosahovat. V rebirthingu dosahujeme vědomí, které odpovídá mozkovým vlnám theta. To je takový stav, ve kterém nejčastěji jsou děti mezi 3 a 5 lety. A takže z tohle důvodu se i téhleté metodě říká Satori dýchání. To je zajímavé.
A ono v těch různých dechových technik a metod vlastně existuje spousta. Já vím, že u nás v České republice je poměrně známé třeba holotropní dýchání. Do jaké skupiny vlastně technik bys třeba satori dýchání zařadil? Holotropní dýchání je opravdu známé, nejznámější možná z těch dechových terapií. Souhlasím s tím a je to asi z toho důvodu, že Stanislav Grof, který vytvořil tuhletu metodu, tak je Čechoslovák a přinesl tuhletu metodu, tak je ta metoda takhle rozšířená. Vlastně byl i nedávno v České republice, myslím, loni nebo kdy? Je to tak. Nicméně já osobně holotropní dýchání lidem nedoporučuji. A to z několika důvodů. Hlavně z toho důvodu, že zatímco v rebirthingu pracujeme individuálně, v holotropním dýchání je skupinová metoda. Je to skupinová metoda. A už pro mě tohleto je riziková záležitost, protože lidé, kteří jsou vnímavější, tak mohou právě tu energii, která se rozpouští a odchází z lidí, tak přebírat na sebe. Aha. To je důležité. A riziko a dále ten proces v holotropním dýchání se zesiluje záměrně. A to hlasitou hudbou, taky bodyworkem, práci s tělem a tak dále. Zatímco rebirthing probíhá individuálně, nepoužíváme tam žádnou hudbu, protože já si myslím, že každá hudba člověka může zanést někam, kam není připravený. A i ten způsob dýchání je jiný. Pokud bych tedy začlenil rebirthing do nějaké skupiny, tak rebirthing se zařazuje mezi takzvaně východně orientované dechové terapie, zatímco holotropní dýchání nebo také reichianské dýchání nebo nějaké další způsoby terapie s dechem, tak se zařazují právě do západně orientovaných dechových terapií. Základní rozdíl mezi těmi skupinami je to, že v západně orientovaných dechových terapiích tak se emoce vyjadřují. Tam lidé křičí, pláčí, pohybují tělem a tak dále. Zatímco u východně orientovaných dechových terapií, které mají blíže k jógovým terapiím, tak emoce se rozpouštějí. Pro mě je to osobně hlubší způsob práce s emocemi, tady to rozpouštění. A Leonard Orr, který je autorem rebirthingu, tak říká o holotropním dýchání, že to je málo efektivní větev vlastně rebirthingu. Takže je to jiný přístup. Tak. A ještě k těm důvodům, proč bych nedoporučoval lidem holotropní dýchání, že opravdu tam člověk může získat něco, na co není připravený, co je tak oddělené od reality, že to může zůstat někde ve vědomí a člověk pak podobně jako na drogách není s tím spojen a nežije potom tu realitu. Také ty zážitky jsou tak extrémní, že pak normální život, normální vztahy, práce můžou přinést lidem právě nějaké utrpení nebo spíš šedivost a pak znovu jdou na holotropní dýchání. Jsou lidé, kteří jsou na tom závislí také. Mm-hmm. Aha, takže se může vypěstovat i taková závislost třeba na tom holotropním dýchání. Mm-hmm. Já jsem z toho získala takový pocit, že vlastně to satori dýchání je jakoby jemnější. Tak, jemnější technika. Mm-hmm. Já používám občas takové přirovnání. Je to tak, že pokud máme mušli, tak tu perlu z té mušle můžeme získat dvěmi způsoby. První způsob je, že vezmeme kladivo. Tu mušli rozbijeme, tu perlu si vezmeme. Druhý způsob je, že tu mušli dáme na slunce, ta mušle se sama otevře a tu perlu si vezmeme. Pro mě metoda satori dýchání tak je jako to slunce. To je krásné přirovnání. A pro koho ta technika je vlastně vhodná? Kdo jsou třeba takové ty, to jsou ty typičtí klienti, kteří k tobě chodí na satori dýchání? Ano. Pokud bych měl nějak rozčlenit ty klienty do nějakých větších skupin a co mají společného, tak to jsou v prvé řadě lidé, kteří trpí stresem. Patří tam i manažeři nebo lidé, kteří mají náročnou práci, ale také náročné vztahy. Další skupina lidí by byla tak lidé, kteří hledají nějaké metody osobního rozvoje a chtějí jít dál. Jsou to lidé taky, kteří absolvovali různé mentální techniky a pro mě mentální techniky, které pracují pouze s myslí, tak je dobrý doplněk pro tu energetickou práci, kterou děláme v rebirthingu, takže to je ta druhá skupina. Pak lidé, kteří něco hledají, nevědí co, nejsou spokojení, chtějí hlavně pak pročistit ty stresy, které mají, případně traumata ze života,
tyhle ty záležitosti. Takže i práce s traumatem je možno to řešit skrze satori dýchání. Tak, je to tak. A je třeba nějaká kontraindikace, nějaké případy, kdy satori dýchání není vhodné naopak? Není vhodné pro lidi, kteří mají akutní dechové nějaké potíže, například nějakou hlubší rýmu nebo na hlubší nachlazení, protože tam v té metodě se dýchá. Další jsou vážné psychické problémy, jako schizofrenie nebo psychózy. To se také nedoporučuje. A co třeba, když někdo trpí nějakými, nevím, nějakým astmatem nebo takovými věcmi, tam vlastně také to dýchání se nějak, tam to nevadí? Tam naopak nechci úplně uvádět metodu satori dýchání, že je léčebná metoda. Nicméně i ve světě byly různé touhletou metodou různé nemoci vyléčeny. Až i takové záležitosti, jako například AIDS, rakovina, cukrovka a astma. Určitě mám i osobní zkušenost, že s astmatem tahle metoda může dobře pracovat, stejně tak třeba migrény nebo epilepsie, podobné záležitosti fyzického rázu. To zní úžasně. A jak vlastně takové sezení probíhá? Je to tak, že, jak jsem říkal, probíhá to individuálně. Klient, který ke mně přijde, tak ho napřed vyspovídám různými otázkami, hlavně na jeho minulost, případně na předky, hlavně ty záležitosti, které se nám mohou ukazovat v tom procesu. Potom vysvětlím domácí cvičení, protože v rámci toho procesu satori dýchání, tak jsou i domácí cvičení na podporu té metody. A pak vysvětlím taky samotnou techniku satori dýchání. To probíhá v leže se zavřenýma očima a dýcháme specifickým způsobem. A ten způsob je takový, že dýcháme do horní části hrudníku spojeným dechem, bez pauzy, s důrazem na nádech, dýcháme určitou dobu a cílem tady tohoto dechu je to, abychom nadechovali prána. Pro mě prána je spirituální energie, která je přímo propojena s Bohem nebo s vesmírem, chceme-li. Čistá inteligence, čisté světlo, s tím pracujeme. A tahle ta energie vchází do těla a to, co má nižší vibrace, tak to se rozpouští. To znamená stresy, zátěže, nemoce, to všechno odejde postupně. No a stačí přijít jednou, anebo je zapotřebí to absolvovat nějak opakovaně? Je doporučený cyklus 10 sezení, to je základ pro to, aby se hlavní záležitosti z paměti těla takzvaně, tak aby se rozpustily a aby člověk měl také dostatek zkušenosti s touto metodou. Jinak po 10 sezeních tak může člověk provozovat sám tohleto metodu pro sebe. A stává se třeba, že někdy ten cyklus lidé opakují, nebo je to vůbec možné nebo doporučené? Je to tak, já doporučuji, aby lidé zkoušeli doma tu metodu, nicméně sami lidé a klienti říkají, že se mnou ta metoda je silnější, takže využívají opakování právě celého cyklu nebo chodí dále. Například jeden manažer mi řekl, že k mně bude chodit až do jeho důchodu a jedna paní, když to slyšela, tak řekla, jak vám, Martine, budu chodit až na doživotí. Takže to je krásné. Tihle lidé to naopak ještě využívají k tomu, že nemají čas pro sebe, takže jako čas pro sebe místo masáže, nebo často potřebují něco zkonzultovat. Takže konzultují případně jejich biznis nebo jejich osobní život a dávám jim nějaké vhledy do těch situací. To je součástí ostatně i během těch 10 sezení pro všechny klienty. A jaké jsou takové zásadní změny, které se vlastně u těch lidí dějí? Třeba které si zaznamenala, že se tak nějak opakují nejvíce u těch lidí. Co se jim v životě změní? Je to tak, že se rozpouštějí ty stresy, zátěže a napětí z těla. To znamená, pak se to projeví na tom, že lidé jsou klidnější, uvolněnější. Také právě klidněji a uvolněněji vnímají různé stresující záležitosti. Záležitosti, které je dříve stresovaly. Například hádky a podobně, tak se do toho nezapojují. To je jedna část toho. Dále samozřejmě spolupracujeme s tou spirituální energií, takže jim to pomáhá i v další cestě osobního nebo spirituálního rozvoje, v tom, že potkávají pak další inspirativní lidi nebo knížky a další metody případně. Hlavně je důležité, že se rozpouštějí ty stresy, takže lidé to poznávají na úrovni těla, že se jim uvolňují záležitosti, které byly dlouho zaseknuté v těle, emoce, které se zablokovaly.
Totiž je to tak, že v okamžiku traumatu, tak emoce, které nejsou vyjádřeny, tak zůstávají v těle. Pak to přitahuje bolest a neproudí energie v těle postupně. A zároveň to dále směřuje k izolaci. K izolaci od vlastních emocí, pak k izolaci od druhých lidí, pak postupně jsou to často i příčiny sebevražd například. Na druhé rovině je to také izolace, to znamená to nevyjádření emocí potlačených, tak na druhé straně je to také důvod izolace od vlastního já, to znamená kontakt, respektive identifikace s falešným já. Takže cílem satori dýchání je kromě toho také právě kontakt s esencí a dále pak rozpouštění neuvědomělé touhy po smrti. A když jsi teď zmínil ten pojem esence, tak v kontextu, co přesně tím máš na mysli? Je to energie, s kterou jsme se narodili jako děti. Tak kdybychom se do toho ponořili, tak esence se může projevovat různými způsoby, ale můžeme to my sami pociťovat jako lásku, vnitřní klid, radost, také silná vůle. A projevuje se na šesti rovinách, na šesti úrovních. A to jsou tři vnitřní a tři vnější. Z těch vnitřních to je dýchání, jsou to právě emoce a myšlení. Na vnější rovině to je komunikace, vztahy a pohyb těla. Pokud je člověk v kontaktu s tou esencí, tak všechno plyne v pořádku. Je napojený i na svoji duši a může to slunce, které to vlastně vyjadřuje metaforicky, tak může zářit. Nicméně v poli životních zkušeností se kolem toho slunce zářícího vytvoří mrak. Znamená, pak komunikace může být manipulativní, vztahy můžou být boj o moc například, pohyby těla můžou být automatické nebo nějak neuvolněné. Takové ty případy, kdy člověka hodně bolí některá část těla, tak to je z tohoto důvodu. Myšlení může být zase takové negativní, například emoce zase destruktivní a dýchání povrchní. Takže cílem satori dýchání je rozpustit tenhle ten mrak, který je kolem esence a k tomu, abychom se dostali sami k sobě. Je to takový návrat k sobě. Já jsem tě jednou slyšela zmiňovat takový ještě další pojem, vlastně neuvědomělou touhu po smrti. Právě je to trošku možná spojené s tou knížkou, kterou jsme ukazovali na začátku, ta cesta k dosažení nesmrtelnosti. A mohl bys to trošku rozvést, mě to přijde docela zajímavé téma. Ano, je to hlavně důležitá záležitost. Je to tak, že tenhle ten pojem už byl znám dříve, když se jim zabýval Sigmund Freud, ještě předtím, než se začal zabývat sexualitou a vlastně psychoanalýzou, tak se zabýval těmito pojmy. Neuvědomělá touha po smrti a na druhé straně neuvědomělá touha po životě. Co se týká neuvědomělé touhy po smrti, tak je to entita, která je v nás a každý ji máme. Je to entita, která nás nějakým způsobem ovlivňuje po smrti našich rodičů, případně pokud máme v našem rodě někoho, kdo předčasně zemřel, tak může být tahle ta energie v nás silnější. Lidé, kteří jsou v kontaktu s neuvědomělou touhou po smrti, tak v prvním kroku se vyhýbají metodám, které by jim pomohly. V druhém kroku se jim děje, že jsou třeba nemocní, dělají destruktivní věci pro sebe, pak dělají destruktivní věci pro druhé lidi, pak postupně umírají nebo jsou vážně nemocní. Rebirthing v tomto kontextu znamená právě znovuzrození a to, že pomáhá lidem z té neuvědomělé touhy po smrti dostávat se do té touhy po životě. Lidé přestávají například kouřit, lidé v rámci práce, když se museli setkávat s lidmi, kteří jim brali energii, tak se s nimi přestali setkávat, přestali chodit na ty porady. Pomáhá to i lidem například k vyššímu výdělku v práci, lidem, kteří jsou na volné noze, tak více zakázek přichází. Tímhle způsobem někteří lidé, kteří ke mně chodí, tak se stali i vegetariány například, přestali pít alkohol, přestali dělat ty destruktivní věci, které směřují právě k té touze po smrti. To je důležité zmínit, protože není tahle informace příliš rozšířená a cesty, které vedou právě v osobním rozvoji a ke spiritualitě, tak musí s tímhle tím také pracovat.
No já jsem si hned to začala to spojovat s nějakými věcmi a vlastně je to takový podvědomý program sebedestrukce, můžeme tak, říct, který tak. Vlastně vede až jakoby k té podvědomé tady tak. Touze po smrti. Je to nevědomá záležitost a přesně tak, jak říkáš, je to destruktivní záležitost. Tak, to je velice zajímavé. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jak jsi vlastně k satori dýchání vůbec dostal? Já jsem od 9 let začal cvičit třeba jogu. Pamatuju si, jak jsem trénoval stoj na hlavě, nebo v té době jsem dal obě nohy za hlavu například. A pak jsem od 13 let začal číst knížky Osha. V 17 letech jsem se poprvé dostal do meditačního centra Ošova. Dostal jsem spirituální jméno také a pak v 21 letech mi bylo povoleno tyhle ty ošovy meditace vést, tak jsem začal dělat víkendové akce a podobně. A pak jsem se zajímal o osobní rozvoj, takže od 15 let taky jsem byl ve skautingu, měl jsem svůj oddíl skautský taky a právě to, co mě zajímalo, byl osobní rozvoj těch dětí. Pak jsem vytvořil program osobního rozvoje na gymnáziu třeba. Pak jsem dělal semináře pro zvládání stresu relaxační techniky, například s lékaři taky, dělal jsem semináře pro zdravotní sestry a podobně. A v rámci mého studia jsem mohl vyzkoušet spoustu metod, ať už to byly pedagogické metody, psychologické metody, terapeutické metody, nebo alternativní medicína, nebo třeba různé meditace a podobně. A pak už jsem si řekl, že už to mám hodně za sebou. A vědomě jsem si sedl a řekl si, co mě osobně nejvíc dalo. A říkal jsem si právě metody, které pracují s dechem. V těch metodách, které jsem absolvoval, tak dech byl jako vedlejší záležitost, jako doplněk, tak jsem hledal přímo metody, které jsou s dechem spojeny 100%. A pamatuju si na ten zážitek, který jsem měl, když jsem našel stránky Leonarda Ora o rebirthingu. Musel jsem zavřít oči a energie, která, jak to vnímám teďka, tak se spojila s duší. A opravdu to byl silný zážitek, hodně energie v těle se probudilo. Tak jsem to vnímal jako signál, že bych se tím měl zabývat. Pak jsem za několik měsíců jel na seminář jedné mé učitelky, mistrně Sufi z Nového Zélandu, která mě znala už delší dobu. A tak jsem se jí zeptal, hele, věděl jsem o ní, že dobře vidí do lidí, takže by mohla poradit. A jsem se jí zeptal, já chci pracovat s lidmi, co bys mě doporučila? Ona se kolem mě podívala do mě a říkala, no Martine, jak vidím tvoji energii, tak takové témata jako emoce, tělo, energie, takováhle témata, konkrétně třeba metoda rebirthing. Pro mě už to bylo kouzelné slovo, tak se mě zeptala, jestli to znám, tak jsem říkal, že je pouze teoreticky. Nicméně za několik dalších měsíců jsem jel do Holandska na soukromou univerzitu na psychologii, experimentální psychologii a tam jsem se takhle povídal s jednou učitelkou z Brazílie. A ptal jsem se, co tam děláš tady na této škole. Ona říkala, že dělá bioenergetiku, taky primární terapii a rebirthing. Tak to už bylo pro mě úplně potvrzení téhle cesty. Tak jsme se o tom povídali. Ona mě pak pozvala zpátky na tu školu do Holandska za další rok, kde jsem si mohl na sobě vyzkoušet tu metodu. To mě tak inspirovalo, že pak za další 2 roky jsem si chtěl udělat ten trénink profesionální přímo s Leonardem Orem. Původně to mělo být ve Spojených státech. Tehdy se platili ještě víza, takže jsem byl rád, že pak dělal Leonard Orr tenhle trénink v Evropě ve Španělsku. Tak jsem absolvoval ten trénink, to bylo v roce 2004. Od té doby mám praxi vlastně a klienty. No tak to je úžasně zajímavá cesta. A co pak bylo dál, když se vlastně absolvoval ten profesionální výcvik, tak od té doby asi působíš jako terapeut a posouváš se dál nějak na své osobní cestě? Tak určitě samotná ta práce vyžaduje osobní rozvoj a samotná práce s klienty mě také posouvá, práce to mění a s každým klientem i ten proces je jiný, je to hodně individuální. Nicméně potom jsem, vzpomínám, také absolvoval výcvik v rodinných konstelacích a ještě nějaký coaching a podobně. A viděl jsem to pak, že to není cesta, kterou bych se chtěl zabývat dále, nicméně vnímám, jak mě to pomáhá i v tady té terapeutické činnosti.
Leonard Orr je také žákem Mahavatra Babajiho, což je důležité pak v dalším kontextu, protože jsem se o Babajim dozvěděl právě od Leonarda Ora. Některé metody, které se uplatňují v rámci rebirthingu, tak jsou právě inspirovány Babajim. Tak pak, když jsem viděl informaci, že bude v Praze člověk, který je žákem Babajiho a který podporuje všechny učitele, tak mě to tak zaujalo, že jsem šel na ten první darshan, byl to s vámi Vishvananda. A ten zážitek jsem vnímal jako, že pro moje duši je to nejdůležitější okamžik v tomhle životě. A pak touhletou cestou, mojí osobně spirituálně, tak jsem pokračoval dále. To znamená, cvičím Atma Kriya Jogu, stal jsem se koordinátorem Om Chantingu a další techniky a zasvěcení, které pak následovaly. Máš velice zajímavý život, úžasný příběh. Ty jsi mluvil o satori dýchání nebo celkově o těch dechových technikách. Mluvil jsi vlastně o osobním rozvoji. Co vnímáš, že podle tebe je ještě důležité pro lidi, kteří by chtěli nějak růst a rozvíjet se na té cestě osobního rozvoje? Co ještě bys jim doporučil? Já bych zmínil hlavně právě tu neuvědomělou touhu po smrti, jaké metody s tím pracují. A kromě dýchání, tak je to právě systém, který se jmenuje spirituální očista. Stejně tak rebirthing do téhleté části osobního rozvoje patří. A je to spirituální očista pomocí elementů, to znamená oheň, voda, země, vzduch a další části. Jenom krátce bych teda zmínil, pokud máme čas, některé z těch bodů. Element vzduchu, to je právě rebirthing a nějaké další dechové metody, respektive cvičení, které provádíme v rámci rebirthingu. Pak je to očista pomocí vody. Je to tak, že člověk by měl být alespoň dvakrát denně ve sprše a jednou za týden být ponořený ve vodě. Souvisí to celá ta spirituální očista také s takzvaným emocionálním energetickým znečištěním. Je to něco, co si vytváříme vlastním životním stylem, přebíráme od druhých lidí a je to také následek našich traumat a bolestí ze života. Tahle ta energetická emocionální znečištění se musí rozpouštět, protože jinak se nemůže člověk ani rozvíjet osobnostně, ani spirituálně. A ještě bych zmínil teda pár těch bodů dalších. Očista ohněm, tam je dobré sedět u ohně, pokud to jde co nejblíže, aby právě ta emocionální znečištění odcházela. Dále pak je to element země. Tam patří kromě cvičení, které se nám líbí a které nám vyhovuje, také například procházky, pobyt v přírodě a také strava, vegetariánství. Tam bych se zastavil na chvíli. Pro mě vegetariánství je podmínka pro to, aby vůbec člověk mohl osobnostně a spirituálně se rozvíjet, protože pokud by jedl maso dál takovýhle člověk, tak to způsobuje velké výkyvy v energiích i ve vědomí, takže opravdu je potřeba tohleto dodržovat. Pak jsou tam záležitosti jako masáže, celkové práce s tělem, meditace, to znamená práce s mysli, používání mantr a podobné záležitosti. Pak je to mít práce, která nás baví a která obohacuje i lidi druhé. A pak vztahy, které jsou uspokojící, lidi, kteří nás mají rádi a lidi, které my máme rádi. Ještě něco, co bys rád dodal? Něco, co jsme neřekli, co je důležité? Určitě ještě bych se zaměřil na tu esenci, protože to souvisí ještě s dalším krokem. Je to tak, že já vnímám osobní a spirituální rozvoj právě dostat se do kontaktu s touto esencí. To je první krok ovšem. Ten druhý krok je právě přes spojení s duší dále na sobě pracovat tak, aby se naše duše realizovala, to znamená, aby vyzařovala více světla a v konečném důsledku se spojila s tím božským světlem. Takže tohle to je ten smysl života. No, tak já myslím, že to bylo moc krásné povídání. Krásně se mi tady s tebou sedělo. A já ti moc děkuji za to, že jsi přijal pozvání k nám do studia. Děkuji. Já taky děkuji. A budu se těšit třeba někdy příště. Děkuji, mě se krásně. Ještě se rozloučím s diváky, přeji vám krásný den a děkuji, že jste nás poslouchali.